Tak Hani, my se tu potkáváme v Muzeu fantastických iluzí. Proč se tu vlastně potkáváme? Protože já dneska budu pasovaná na ministryni sportu a zdravé výživy. A co to znamená? To je jako nějaký titul? Počkejte, to bych sama ráda věděla, co to znamená. Já jsem Pavlovi Kožíškovi na to kývla, ale vůbec nevím, co to bude pro mě obnášet. Ne, ona je to samozřejmě taková jako legrace, protože už je asi 27 ministrů jako divadelních a já budu jedna z nich jako ministrině. Myslím si, že obnášet to asi nebude nic, doufám teda. A nebo když jo, tak doufám, že Kožíšek připravil nějaký zajímavý plat. A kolik byste si představovala? Hodně, jelikož je to spolupráce s Pavlem hodně. A jak vám jde cvičení teď, kromě toho, že vy cvičíte se svým manželem v posilovně? Já s manželem už dlouho necvičím, s ním cvičím jenom doma, po psychické stránce, ale já jsem teď měla pauzu, já jsem 3 týdny marodila se zánětem ledvin, což mě jako fakt asi semlelo tak jako nic. Nikdy předtím. A teď jsem se znova do toho pustila a doufám, že jako zase naberu zpátky všechno to, co jsem ztratila, protože ona, jak se říká, ta fyzička jako přichází plouživým krokem, ale odchází jako rychlostí pendolína, no tak snad to zase naženu před tím létem. A nějakou soutěž plánujete? Já jsem trošku ještě chuť měla jednou se zasoutěžit, ale na druhou stranu já si už to tělo v 41 letech nechci trápit, už si myslím, že ta regenerace není taková, jaká by měla být a fakt pro to tělo ta zátěž je jako veliká, takže už asi se nechám odpočívat. A jaké máte plány na léto? Máte malého syna? Tak určitě nějaká dovolená, pojedeme k moři a já hlavně nově, já jsem si udělala makléřské zkoušky, takže ze mě realitní makléř, pustila jsem se do reality, což mě nesmírně baví, já jsem 8 let o tom mluvila jenom a toužila potom a teď jsem to zrealizovala. Samozřejmě ten realitní trh teď není úplně ideální, ale možná o to víc, já nemám ráda ty úplně jednoduché cesty, já mám ráda ty složité a ty výzvy. Takže chtěla bych přes to léto se hodně jako rozkoukat, nabrat i nějaké nemovitosti a začít jako se tomu realitnímu trhu věnovat.